Tomáši, pojďte k nám. No, rozhovor? Ano, rozhovor. No, Tak jak byste zhodnotil dnešní přípravu? dnešní přípravu, no, tak určitě příprava v létě je strašně těžká. Ten let je měkký, prostě hráči se do toho boří, někdo se zabořil víc, někdo míň. Já jsem se třeba zabořil po pas, jo, naštěstí mě pak vytáhli. Ano. Takže jako příprava strašná dřina. Ano, a co říkáte na kluci kolem vás celkem vyloženě lítají na tom ledě? No, Nezdá se vám? kluci kolem mě lítají, jsou to mladí kluci, jsou tam lepší kluci, horší kluci. Já jsem třeba ještě horší než ty kluci a naštěstí já se s tím pukem moc nepotkám, takže je mi jedno vlastně, jak ti kluci kolem mě jako líchle lítají. Asi stejně moc nezahraju a nedostanu se do hry, no. Jste nováček v týmu. Chtěl byste popřát něco fanouškům? Tak, fanoušku bych chtěl popřát, prostě ať na ten hokej chodí, když to stojí úplně za hovno, nedá se na to koukat, jo, my do toho dáváme všechno a prostě těžký se kolikrát dostat z domu, že jo, ale máma mě naštěstí dneska pustila, takže já jsem rád, že jsem si s klukama zahrál a doufám, že mě příště pustí zás. Dobře, pane Fučík, děkujeme za rozhovor. Díky, přijďte zás. Čau.